časté téma kritika a haters. Pokud vystupujete na sociálních sítích, tak čím více budete vidět, tím více těch kritiků bude. A to nemusíte řešit. Proč? Protože ta kritika je pro vás. Navíc vám to ukazuje směr, kterým se vydáváte. Čím více vás člověk kritizuje, tím více jdete vidět. Takže to je skvělé. Jen ať kritizují. Zároveň vám dělají neplacenou reklamu. Že čím více vás budou kritizovat, tak algoritmus sociálních sítí to vyhodnotí tím způsobem, že se o vás někdo zajímá. Nedívá se na to, co tam kdo píše, ale že se o vás někdo zajímá a pomůže vám ty příspěvky vyšvinout nahoru. Navíc podívejte se na to, kdo vám co píše. Většinou to jsou lidi pod vámi, co nic nedokázali a píšou tam maximálně jenom to, co je sere v tom životě. Oni tam kritizují sebe. Kolikrát se to netýká ani vás, kolikrát se tam pošekají ti kritici jenom mezi sebou. Takže tohle vůbec neřešte. A když si rozkliknete ty jednotlivé profily, tak uvidíte, že to je sorta lidí, který je prostě pod váma. Takové lidi nemusíte řešit. Pokud je to člověk úspěšný, pokud je to úspěšný podnikatel, tak takový člověk vás v tom podpoří. Pokud vás někdo kritizuje, tak se prvně podívejte, jak on je úspěšný. Podívejte se na to, kolik on té práce dokázal udělat. Podívejte se na to, jak on vystupuje na sociálních sítích. Podívejte se na ty jeho výsledky, ty názory, co tam máte pod příspěvkem. Pokud se ti to nelíbí, ty vole, tak prostě nesleduj ty videa, nedívej se na ten profil, běž, zkuhrej si doma prostě, jak ten život je na hovno a nech dělat lidi kvalitní práci. Pokud ty si ten svůj život zahodil a jenom kritizuješ, tak běž a kritizuj si. Podívej se do zrcadla a kritizuj maximálně tak sám sebe.